Vážení přátelé deskových her, vítejte, já jsem Kubrt a s Anet, mou novou parťačkou, jsme dostali úžasný nápad, že si připravím pro vás video o hrách, na které se letos opravdu nejvíc těšíme. Takže bude to takový top 10 těšink seznam pro rok 2023. Já mám tady pro vás připravený svůj seznam těch 10 her, tady na druhé straně počítače mám Anet, která má připravený svůj seznam. My jsme se o tom nebavili a sám jsem zvědavý, jak moc se sejdeme v našem těšení. Tak, ale konec řečí a jdeme rovnou na desáté místo. Anet? Ahoj, tak pojďme na mé desáté místo. Tam mám hru Psí park, na kterou se můžeme těšit v češtině od Windoku, protože já jsem jednoznačně psí člověk. Kočky mám sice taky ráda, ale bohužel mám na ně alergii, takže po všech těch ostrovech koček, kočičím klubu, pelíšku se těším, že budeme mít konečně pořádnou psí hru. Mám jenom trochu obavu, aby ta hra nebyla jednodušší, než já bych ráda, protože když jsem si stručně prošla pravidla, tak vy vlastně nejprve v aukci dražíte pejsky do svojí smečky, pak si vyberete část z nich, se kterými půjdete na procházku, jdete na ní a pak si to celé nějak obodujete. Takže držte mi palce, aby se moje obavy nepotvrdily a ta hra byla pořádně hráčská. No a mě teďka zajímá, co ty, Kubrte, seš kočičí nebo psí člověk? Kočičí nebo psí člověk? Máme doma psa, takže to mě pasuje asi do role psího člověka, i když já bych o sobě neřekl, že jsem nějaký jako zvířecí člověk. Každopádně na hru Psí park se moc těším, protože kočičích her už to bylo hrozně moc, že jo? Tak, moje desáté místo. Na desátém místě mého těšícího seznamu mám hru, kterou letos připravují kluci z Razer, to je brněnské vydavatelství, a ta hra se jmenuje Spící bohové, v angličtině Sleeping Gods. Je to další hra od Reina Loukata, kterou si i sám nakreslil, vytvořil, a u mě na kanále už jste mohli vidět Above and Below, Near and Far, která později v češtině vyšla jako Cestou necestou. A to jsou úžasně kreslené výpravné hry, které kombinují příběhovost a takový, jako řekněme, euroidnější herní mechanismy. A na Spící boj jsem opravdu hodně, hodně zvědavý. No? Já jsem vážně přemýšlela, že tuhle hru dám do toho top tenu taky, ale nakonec jsem se rozhodla, že to neudělám, protože já prostě nemám prostor ty velké hry kampaňové odehrát, ale myslím si, že ten příběh, co jsem tak jako slyšela, bude velmi zajímavý a že by hra mohla pěkně fungovat. Jasný, no. Tak deváté místo, Anet, co jsi pro nás připravila? Na devátém místě mám hru Tiny Epic Dungeons, na kterou se můžeme těšit od Razer. Je to hra ze série Malá velká království, dobrodružství, galaxie a mně obecně se na téhle sérii líbí, že to jsou opravdu velké hry, ale v malé krabičce, protože všichni máme problém se skladováním her a nemáme na ně místo. A já už jsem měla tuhle hru možnost si jednou zahrát a je to taková ta klasická fantasy kooperačka, kdy běháte v podzemí, vraždíte příšery a na konci je tam boj s nějakým finálním bossem. A upřímně, my jsme si z anglických pravidel nebyli úplně jisti, jak by ten finální boj s tím bossem měl probíhat, ale já vím, že Rexíci vždycky s tím původním autorem dolaďují ta pravidla, takže se na hru těším i proto, že mě zajímá, jestli to opět dokážou nějak jako ujasnit a posunout a jestli hra bude dobře v té češtině hratelná, na rozdíl třeba od té anglické verze, kde jsme docela tápali. Co ty, Kubrte? A kooperace v podzemí, boj proti příšerám, to by se ti mohlo líbit, ne? Víš, ale já mám s tímhletíma Tiny Epic malýma velkýma hrama problém, že jsou prostě hrozně malý. Pár jsem jí hrál a herně mi ty hry přišly povedený, ale mě hrozně rozčilovalo, jak je to titěrný. Já mám radši ve hře nějaký pořádný velký komponenty, aby to měl nějaký efekt a pinzetu nechávám doma. Pinzetu a lupu. Já mám na devátém místě hru Assassin's Creed Brotherhood of Venice. Je to samozřejmě hra na motivy známé videohry, kterou v češtině přinese letos Blackfire a je to opět velká hra, atmosférická, budou tam kostky, budou tam souboje a já mám zejména ty starý Assassin's Creed hry hrozně rád, hry s Eciem a tyhle začátky, ty současní mi nic neříkají, ale právě hra Assassin's Creed Brotherhood of Venice stěží právě z toho prostředí té renesanční Itálie, Ezio Auditore da Firenze a šup a šu. A na to jsem fakt hodně zvědavý, jako já. Hra Assassin's Creed to musí domů, pokud to není Assassin's Creed Monopoly.
což toto není. Tak na tuhle hru se teda vůbec netěším, takže tu si užij, ta mě nijak nezaujala. No, to jsem teda zdravý a něco máš na osmém místě za pecku, která mě zaujme. Na osmém místě mám opět hru o Drexher a jedná se o Rune Invasion. Jde o hru českého autora Štěpána Štefaníka, která si úspěšně prošla Kickstarterem a jedná se o čistou dvojkovku, ale kdybyste si tu hru koupili dvakrát, tak ji můžete hrát i ve čtyřech. A já mám ráda, když se i v dnešní době někdo snaží přinést do hry něco inovativního, co jsme ještě jinde neviděli. A přesně o to se tady Štěpán pokusil, protože vy v té hře budete mít spoustu kostek a ty kostky mají šroubovací ty tečky. A vy, tak jak se budete v průběhu té hry levelovat, tak si budete moci vyšroubovat tečku na kostce a našroubovat si tam nějakou jinou, třeba v jiné barvě. A díky tomu budete silnější a silnější. A já se prostě těším, že dostanu krabici plnou šroubků, šroubováků, budu si montovat a moc mě zajímá, jak to bude fungovat v konceptu celé té hry. Co ty na to, Kuberte, jako domácí kutil? Já teda, Anet, nevím, jak jsi přišel na to, že bych zrovna já měl být domácí kutil, ale je to něco novýho, zní to zajímavě, takže rád si to určitě vyzkouším. Tak a vrhneme se na mý osmý místo. Já jsem na osmé místo svého češícího seznamu umístil hru Frostpunk, kterou chystá Albi. Už by pomalu se mohla začít dodávat a bude to super. Jestli znáte hru This War of Mine, tak tato by měla být podobná v tom, že tam je takový hodně mrazivý příběh, bude to hodně krutý. Vy máte jako svoji kolonii uzavřenou, uprostřed je obrovská věž jako kotel, ten tam fakt bude v té hře a vy se budete snažit přežít, mít teplo, mít jídlo, prohrábávat se okolím, abyste našli vaší suroviny a bude v té hře hodně těžkých rozhodnutí. Vytupíme mateřskou školu a nebo jatka. Co ty, Anet, na post-apo? Ten jsem hrála na Albi Game Day a hodně mi to připomínalo This War of Mine, ale pro mě už jsou tyhle hry takové příliš tíživé, příliš temné, takže na tu já se moc netěším. Na tu se taky netěšíš. Výborně. A na sedmém místě her, na které se těšíš, tam máš co? Na sedmém místě mám hru Čtyři zahrady, která bude vycházet v češtině od Albi. Já jsem sice neměla možnost ji hrát, ale viděla jsem, jak ji někdo hrál na Albi Game Day. A to je taková hra, která vám na pohled prostě utkví, protože je v ní obrovská papírová pagoda, která má otáčecí jednotlivá patra. A co jsem tak pochopila, tak vlastně na základě toho, z které strany té čtyřhrané pagody sedíte, tak podle toho máte možnost produkovat suroviny, které jsou z boku na té pagodě namalované a právě ta jednotlivá patra se otáčí, takže vám se pořád jako mění nabídka surovin, které můžete ve hře získávat a musíte to vhodně načasovat, než vám s tím zase někdo otočí. Mělo by se jednat o takovou jako spíš snazší rodinnou hru, takže já doufám, že to je to něco, co bychom mohli hrát třeba doma s mamkou. A zajímalo by mě, co na to ty, Kuberte, protože nejsem si jistá, jestli takováhle hra na tebe nebude až příliš suchá. No, suchá bude určitě, to mi věř, ale víš, tyhle ty jednodušší hry, které jsou fakt hezký, mají přístupný pravidla, tak přestože jsou suchý, tak jsou pro mě lákavý, protože zaujmou ženu, děti a jsme schopni si to doma zahrát a užít si to. Každopádně to není hra, na kterou se super těšil, ale jsem zvědavý, jak se bude hrát a jak se jí bude dařit. Já mám na sedmém místě další hru od Rexíku, od Rexher a je to hra Final Girl. Je to hra, která je víceméně solitérní a opět příběhová. Ta hra je taková, řekněme, vy máte jako základní hru, takový přehrávač, a k tomu jsou moduly různých filmů, hororových. A nejsou to přímo jako filmy, ale jsou to nějaké jako určitý povídky, které jsou často inspirované Pátek 13. a invaze mimozemšťanů. Nějaký hororový scénář, co si umíte představit. A vy se v rámci toho scénáře vezmete hru, ten scénář a snažíte se tam řešit nějakou hrozbu. A na to se fakt těším. Já mám podpořený Kickstarter, ta hra je původně z Kickstarteru. Teď na podzim proběhla druhá sezóna, která přidala právě ty nový příběhy, nový filmy. Takže mně teď za chvilku přijde série těch druhých filmů, pár z nich, on je spoustu. A Rexíci vydají v češtině některé z těch prvních, takže na to se jako fakt těším a jsem zvědavý, jak se té hře povede. Tak co, Anet, na to se taky vůbec netěšíš?
O téhle hře já toho zase až tolik nevím, ale Rex hry mě svým oznámením docela nalákaly, takže mám v plánu se k ní dostat a uvidíme, jestli mě bude bavit. No, a výborně, tak alespoň už jsem nespůsobil obrovskou vlnu odporu. Tak a jdeme na šesté místo. Anet, začni. Na šestém místě mám hru Palírna, na kterou se můžeme těšit od Rex her. A já mám moc ráda Skotsko, Irsko, whisky už potom méně, ale i tak jsem zvědavá, jestli třeba téma těchto zemí bude v té hře nějakým způsobem cítit. A mě ta hra zaujala hlavně podle krabice, protože je ilustrovaná takovým způsobem, jako bývaly ty starší, opravdu dobré eurohry. Ale mám s hrou spojenou zase určitou obavu, protože ona má obsahovat mechanismus Push Your Luck a já se zároveň bojím a zároveň těším, až budu moc prozkoumat, jestli náhody v té hře není více, než bych ráda. Tak uvidíme. Co ty, Kuberte, jaký máš vztah k whisky a podobným nápojům? Samozřejmě velice pozitivní. Když je dobrá whisky, tak to bych si snad užil i tu whiskovku. Ne, já jsem z podobných her a teď opravdu nevím, jestli jsou podobný, ale ta hra ve mně způsobila, že podobné hry, že si jich bojím. A to byla hra Bruft. Tam se vařilo pivo a to bylo relativně, já nevím, těžký euro, ale prostě po půl hodině vyslování těch pravidel, jak můžete dělat takhle a takhle, takhle a takhle a takhle, takhle to pivo a na konci máte tolik a tolik a tolik bodů, že jsem od té hry útek normálně. A já nevím, proč mě toto hází úplně stejné emoce, ale uvidíme, mrknu na to a určitě tomu dám šanci a ideálně s nějakým tím dobrým pitím. Já mám na šestém místě hru Zelená planeta, kterou si na nás chystá letos Mindok. A v té hře si před sebou budete takový tablo, takový engine a tvoříte planetu. A ne planetu, většinou máte nějaký ekosystém podobný třeba Amazonii nebo tropickému pralesu, to je to samý, že jo, dobře, tak poušť. A snažíte se sbírat vhodné karty, aby vám to spustil engine a fungovalo vám to. Krom toho, že si stavíte nějakou tuhle síť karet, tak vám ty věci můžou růst. Vy můžete mít nějakou houbu, která má nějaký potenciál růstu. Krom toho, že se můžou šířit do strany, tak rostou i do výšky. Takže na tom stole vám rostou takový houby. Vypadá to zajímavě. Na té hře je super, že než by se hralo simultánně, ale vy si zvolíte nějakou akci, jednu má ze čtyř třeba, a vy máte tu akci možnost udělat jako silnou a ostatní hráči tu akci v nějaké slabší podobě můžou udělat taky. Takže se opravdu nedudíte ani když hrajou ostatní a to je obrovská výhoda. Anet, těšíš se na Zelenou planetu? To by ti mohlo být blízký. Tak to mě překvapuje, že zrovna ty jsi si dal do svého top tenu takovouhle pořádnou eurohru, ale já teda musím říct, že já se na ní vůbec netěším. Fakt? Dobře, tak jak jsem si nikde myslel, že se sejdeme s Anet, tak tady, ale koukla tak živalsky, Bůh ví, co z toho bude. A jsme v půlce seznamu, už jsme slyšeli o 10 hrách, 10 různých hrách, na který se těšíme. Já udělám takovou pauzu tady, protože já jsem úplně nadšený. Promiň, Anet. My jsme se bavili s Anet, jako jestli budeme natáčet spolu na kanále nebo ne. A já si říkal, že super, že oba máme rádi jiný hry. Jo? Já mám takový ty příběhový velký kampaňovky, kostky, kde se to řeže. A Anet, takový ty přemýšlivý, hezký, kde se to spočítá, hezky v klidu všecko, pohodička. Ale teda, že se až takhle rozejdeme, tak jsem fakt zvědavý, jak to dopadne v těch dalších 5, teda společně 10 hrách. Tak, na pátém místě, víte co, prohodíme pořadí, takže začnu já, jestli můžu, jo? Takže na pátém místě u mě v seznamu her, na které se těším, je hra Detective City of Angels, kterou by mohl vyndat Fox in the Box. Uvidíme, jestli to stihne letos, já moc doufám, že jo. Já tu hru mám v angličtině a je úžasná. Pokud máte rádi detektivní hry, máte rádi takový ten noir styl, tak tohle je úplně ono. Pokud máte rádi hru LA Noir, která vyšla na Xboxu, na PC od Rockstar Games, tak je to tomu asi úplně nejvíc podobný. A na té hře je super, že tam jeden ten hráč hraje za takovýho padoucha, co to všechno zosnovává. Nebo takový, to, on není ten padouch jako takovej, ale on tak tahá za ty nitky a ostatní hráči vyšetřujou. A vy máte různý sadu důkazů možných a podezřelých a vy třeba těch podezřelých se můžete ptát na různé otázky. A
na různé otázky, které se týkají těch důkazů a nějakých věcí. A ten padouk, ten jeden hráč, ten mastermind, řekněme, on má možnost vám různě podstrkovat odpovědi na ty otázky, hrát za ty podezřelí, za ty padouchy a snažit se vás oklamat. A vy máte možnost říct ano, věřím ti, použiju to, anebo můžete říct ne, ty mi kecáš. A má to potom nějaký herní důsledky, jak vy získáváte vlastně páku proti tomu zlu, nebo jak naopak ten mastermind získává páku na vás. A každý z těch hráčů za sebe zapisuje si různé věci a snaží se vydedukovat, jak to vlastně všecko bylo. Je tam nějakých 10 scénářů a je to úplně super, jedna z nejatmosféričtějších detektivních her. Anet, detektivní hra od Foxíku, co chtít víc? Tak tady teda upřímně musím říct, že se vůbec netěším, protože jednou jsem seděla u stolu, byla mi vysvětlována pravidla téhle hry, ale po 15 minutách jsem si uvědomila, že na mě má ta hra takový fakt jako oldschoolový, těžkopádný design a poprvé v životě jsem místo u stolu jako přepustila někomu jinému, kdo si ji chtěl zahrát více než já, no. To musel vysvětlat někdo nešikovný, který to neprodal. Tak, hele, uvidíme. Když se někde potkáme, budu tam tu hru mít, tak udělám pokus číslo 2, protože to bys jinak litovala, že jsi to neskusila. Tak, tvé páté místo, Anet. Pozor, na pátém místě mám hru, o které už jsme dneska slyšeli. Toho jsem myslela, že se teda v tomhle top tenu nedočkáme. Ale já tam mám na pátém místě Zelenou planetu od Mindoku, takže teďka už jen ve stručnosti, protože Kubert už o ní povídal. Já se na tu hru těším, protože má takové jako pěkné přírodně zvířátkovsko-kytičkovské téma. Je to engine building a ty já mám ráda a jsem moc zvědavá, jak hra bude fungovat. Takže jako to... ne, na to se vůbec netěším, to bylo jako jenom habaďubra, jo. Teď jsem teda zvědavý, jaký další mý hry máš na těch dalších čtvrtých místech. Tak, každopádně, já mám na čtvrtém místě další hru od Alby, na kterou se třeba můžeme těšit už letos, ale jak víte, občas se to může jakoby prodloužit, tak můžeme si držet palce a doufat. A tou hrou je, pozor, hra Frosthaven. Musím to nějak představovat. Znáte hru Gloomhaven? To znají všichni. Jedna z největších epických her, já ji měl dokonce dvakrát, neb jsem podpořil první Kickstarter historicky na Gloomhaven. Tak jsem ho prodal, neb jsem byl idiot. Ale pak vyšel český, takže ho mám tam za sebou vzadu a hrozně moc se z něj těším. Je to pro mě jedna z těch zásadních her, které kdy vyšly. A Frosthaven je pokračování Gloomhavenu. Zase Isaac Childress, opět díky Albi v češtině, má být ještě větší, ještě epištější, ještě větší problém dostat na stůl, ale to nevadí, prostě tu hru potřebuju a těším se na ní hrozně moc. Na Frosthaven já se taky těším. Já jsem v Soulu odehrála celý Gloomhaven, ale pak jsem si pořídila Lví chřtán a tam se mi to nějak zaseklo a pořád nemám čas, abych ho dohrála, takže jsem si zakázala kupovat Frosthaven do doby, než ho odehraju, ale jsem zvědavá, jak se dokáže ten původní koncept toho Gloomhavenu proměnit a jestli Frosthaven bude o tolik lepší. Ty jsi dohrála celý Gloomhaven? Tak, kdybych měl klobouk, tak ho takhle obdivuhodný. Já miluju kampaňové hry, prostě mi to hrozně všecko láká, ale čas si na to najít a spoluhráče, to je pro mě absolutně nepřekonatelná věc. Jo. Já spoustu těch kampaňových her beru, jen abych si to rozbalil, nasál, vyzkoušel a pak jsem toho chudil a brečel, že to nemůžu hrát. Takže pak fakt super. Tak uvidíme, třeba až dohrajeme spolu společně ISS Vanguard, tak se můžeme potom mrknout i na ten Frosthaven. Tak, Ane, co to je bramborová pozice, čtvrtá? Co tam máš? Na čtvrtém místě mám hru od Alby a jde o opravdu velkou hru Velká čínská zeď. Já jsem měla možnost si už jednou vyzkoušet a moc se mi líbilo, že ta hra kombinuje jako kompetitivní hraní s takovou nucenou kooperací. Protože vy tam hrajete takový dost originální worker placement, kdy vlastně umisťujete svoje panáčky na políčka a to pole se vyhodnotí až ve chvíli, kdy je na něm určitý počet těch jednotek. Ale zároveň právě musíte kooperovat a bránit tu vaši zemi proti nepřátelům, kteří se na vás hrnou. Musíte společně stavět tu velkou čínskou zeď a bylo to vážně velmi zajímavé. Jediné, co s čím je tam potřeba počítat, takže vy vždycky máte nějakého jako náčelníka nebo vůdce prostě těch vašich jednotek a ne všichni jsou asi úplně tak vyvážení, jak by mohli být, ale
Říkám, hrála jsem to jednou, takže uvidíme. Co ty, Kuberte, je to na tebe příliš eurohra? Great Wall. Poslyš, já jsem o té hře jenom jako hodně slyšel. Vím, že to je hra, která měla původně vyjít od Awaken Realms Light, jakoby malá hra, a že jim ta hra hrozně se nafoukla. Jako, je to eurohra, ale podle mě jako i celkem jako tematická, takže není to typ euroher, kterých se já vyhýbám, řekněme, a rád si to vyzkouším. Ale slyšel jsem o ní od obou táborů, od lidí, kteří ji nemůžou přijít na chuť, ale i od těch, kteří ji milují. Takže já to mám u sebe tak právě nějak zatím mezi. Zatím si dělám takový ten zdálený názor, ale rád ji vyzkouším, včetně se na ní taky hodně těším. Třetí místo, jdeme na medaile. Bronzová medaile u mě. Já se moc těším na další hru od Rexher. Rexíce je to jako asi dobrá práce, ale asi zkušený oddíl. Těším se moc na hru Marvel Dice Throne. Marvel Dice Throne je pokračovatelem vlastně rodiny her Dice Throne. To je kostková hra, kde máte hrdiny, karty, vrháte kostkama, je to těch kostkách, to Dice Throne přece jenom. A jde to hrát jeden proti jednomu, dva proti dvou, tři proti třem a všichni proti všem. A je to prostě jenom rubačka. No a Marvel Dice Throne využívá hrdiny z Marvelu. Znáte Ironmana, Spidermana, Thora, Black Widow, jejich mnoho, nebudu je všecky vyjmenovávat. Já mám Marvel rád a o Dice Throne si říká, že je to opravdu vydařená hra, takže to je něco, na co já se prostě jako musím těšit. Tak to je zajímavé. O téhle hře já jsem do teďka vůbec nevěděla ani, že bude vycházet, ani o čem je. Ale jako zní to docela zajímavě, já jsem jenom tím Marvelem už taková trochu zahlcená, byť filmy mě baví, ten svět mě baví, ale těch her mi nějak přijde v poslední době už hrozně moc. Anet, to je bronzová pozice, patří k hře? Na třetím bronzovém místě mám hru La Granja v deluxe verzi, na kterou se můžeme těšit od Tlama Games. A to z toho důvodu, že já mám hrozně ráda Agricolu a La Granja mi přijde jako taková komplexnější a větší verze Agricoly, protože tam taky máte svou farmu, pole, která nějakým způsobem obděláváte. A já jsem teda neměla možnost hrát tu původní La Granju, která u nás v češtině nikdy nevyšla. Ale co jsem si tak o té hře četla, tak ona je originální hlavně v tím, že v ní máte karty a každá karta jde využít čtyřmi různými způsoby. Buď si s ní rozšíříte svá pole, nebo vylepšíte svou farmu, nebo ji využijete na trhu, nebo si najmete nějakého pomocníka. A já úplně cítím, jak z toho stříká analýza paralýza, jak se mi už teďka škvaří mozek a hrozně se těším, až si hru budu moc vyzkoušet. A obávám se, že přesně tohle je důvod, proč by se tahle hra Kubertovi vůbec nelíbila. Tak co si o tom myslíš? Takže teď to tady googlím. Moc jsem o ní neslyšel, se přiznám. Ale googlím to tady a koukal jsem na ty obrázky té hry. A říkal jsem si, pane bože, to je jako hrozná analýza, paralýza. A ty jsi to zrovna řekla. Hele, na první pohled, chápejte, než bych odsuzoval hru na první pohled, ale prostě se kouknete na hru a řeknete si, jo, to mě láká, na to se podívám. A tohle je přece ten typ, který jsem si koukal, jak jsem ježišmarja, rychle od toho dál. Takže neříkám ne, ale není to hra, kterou budu vyhledávat a nikoho se ani netěším, takže já ji v seznamu skutečně nemám. Tak a dostáváme se na nejlepší dvě místa, na ty nejvyšší dvě místa. Já mám hrozný problém s těma žebříčkama, protože nějak jsem procházel ten seznam her, co mají vyjít letos, a taky jsem si otevřel okýnka s těma, na který se řeknu těším. A vyšlo to, že jsem jich tam měl 10. Ale jestli nějaká bude druhá, nebo šestá, nebo desátá, to je tak hrozný drobný rozdíl, že sám vlastně na ten seznam koukám a říkám si, jestli jsem to nemohl udělat trošku jinak, ale na druhém místě mám hru, která letos vyjde od Alby a na kterou se opravdu musíte všichni těšit. Je to hra ISS Vanguard. My už hrajeme ji s Anet, máme rozjetou kampaň a pro mě to je úplně vzor toho, jaký hry mě baví a co se v té hře dělá. Vy prožíváte příběh, odhalíte tajemství, staráte se o něco, o loď, o posádku, můžete tam vyrábět různý nový moduly, to je na vás, prostě potřebujete, hele, já si myslím, že potřebujeme posílit tohleto, jasně, máte možnost, tak to vyrobte. Najdete nějaký suroviny na planetě, vy můžete použít a něco z nich udělat a
Všecko to perfektně funguje, vy plujete tím příběhem, který se vám otvírá a střídáte vlastně fázi hry, kde se staráte o tu loď a o tu posádku s potom nějakým průzkumem planet, který jsou potom už jako kostkový, ale hodně zajímavý a i se tam hodně mění takový feeling a to, co se tam vůbec děje, rozhodně to není nějak jako herně plochý. Já myslím, že Anet si bude stěžovat, že ta fáze starání se o loď je zdlouhavá, ale věřte tomu, to je jenom tím, že tomu Anet nerozumí. Protože my, hráči příběhů, si to užíváme od začátku do konce. Ale je fakt ten, že ta údržba té lodi probíhá na takových listech a že pokud to máte zažitý v krvi, tak tu musíte celý číst, abyste na nic nezapomněli a toto prodlužuje. Ale když se do toho dostanete, tak prostě už jenom projdete, já nevím, pár fází údržby lodi a jdete do další mise. Takže doporučuji se toho chytnout a nedělat moc velký pauzy mezi hrama, protože pak se to skutečně může začít trochu vlézt, zejména v té části zprávy lodi. Co? A ne, trefil jsem se. Já teď doufám, že tě to nebude mrzet, ale já se na tuhle hru moc netěším. My ji hrajeme spolu, že už nějakou dobu, už jsme měli 3 sezení, ale mně prostě vážně přijde těžkopádná údržba té lodi a vlastně pro mě je to hrozně dlouhá příprava hry na to, abych se pak mohla někam s tou lodí vydat. Pak už jako ten samotný příběh mě baví a zajímá, ale prostě na mě je ta hra taková celkově docela hodně zdlouhavá a potřebovala bych ten příběh nějak jako trochu rychleji a intenzivněji, než jak v té hře je, no. Jako chápu, ale musíte zase chápat, že pro hráčku Euroher, když se jí aspoň trochu líbí takováhle hra, tak to je podle mě jedna z nejlepších vizitek, kterou taková hra může mít. A teď jsem moc vydavej, Ane, co máš na druhém místě ty? Na druhém místě mám hru od Fox in the Box, což je vydavatelství, které se mi upřímně ne zas až tak často trefuje do vkusu. Ale teď se od nich velmi těším na Legendy dávno země. Protože já jsem měla možnost si hru už párkrát zahrát, kamarád ji má. A jde o fantasy směs Eurohry a Ameritreše. A to je něco, co mě baví, protože na jedné straně se tam snažím vytvořit nějaký engine, rozmístit na mapu své domečky, tak abych získala co nejvíce vítězných bodů na konci hry, ale na druhé straně se na té mapě i bojuje nějakým způsobem a bojuje se pomocí kostek, kdy nejvyšší kostka prostě vyhrává. Ale on tam ten boj není zas až tak zlý, jak by mohl být, což mě vyhovuje. Protože vy dojdete na nějaké políčko, kde je nepřítel a nespustí se ta bitva hned. Vy si to pole napřed můžete vyhodnotit, získat z něj všechny možné efekty. A teprve potom nastane ten boj, ve kterém možná umřete. A mně se prostě líbí, že je ta hra takhle jako hodná v určitém smyslu. A další super věc, která v ní je, tak je v ní spousta ráz, za které můžete hrát, které jsou poměrně hodně asymetrické. A já tu asymetrii, když dobře funguje, mám ve hrách docela ráda. Takže mě zajímá, co ty na to, Kubrte, směs Eura a Ameritreše. Myslíš, že by to mohlo být něco pro tebe? Poslyš, já jsem si o té hře, také to pro mě kolem mě proběhlo, že ta hra vyjde. Proběhla kolem mě ta anglická, takže to Legends of Evilwing, nebo jak se to jmenuje, mi něco říká. I mi něco říká, že to vyjde česky, ale o té hře jsem vlastně toho moc neviděl. Ale podle tvýho představení si říkám, hele, to by nemuselo být špatný, to moc rád vyzkouším. Tak a jdeme na ty první místa, nebo teda první, říkal jsem vám o tom s tím pořadí, že takový, ne úplně random, ale je, jak jsem to zrovna včera cítil. Celkově já bych rád zmínil pár problémů, který jsem měl já se sestavováním toho žebříčku, protože za prvý, nikdy přesně nevíte, jestli ta hra skutečně vyjde příští rok. Jsou hry, třeba Etherfields, na který se moc těším, ale už je celkem zřejmý, že vydání v roce 2023 bude velice, velice takový, že no, už to moc lidí nevěří. Pak jsou hry, o kterých možná jenom tušíme, že by česky mohly vyjít, třeba ještě nebyl oznámený. A pak jsou hry, o kterých ani vůbec jako ještě netušíme. Takže je vždycky dobrý si takhle na začátku roku říct, na co se člověk těší. A pak si nakonec roku udělat to shrnutí. Vyšlo to? Nevyšlo to? Jak se to povedlo? Takže to je takový předsevzetí na konec roku. Vrátit se k tomu seznamu a říct si, hele, prostě trefili jsme se.
Tak, ale konec řečí, jdeme na slavná první místa. Já se letos opravdu hodně moc a asi by to už vždycky bylo na prvních třech místech, těším na hru Zaklínač Starý svět od Blackfairu. Já měl šanci tu hru hrát, jo. Abyste tomu rozuměli, já mám rád Zaklínače, čet jsem knížky, hrál jsem hry, viděl jsem první sérii seriálu a prostě je to blízký, mám to rád. Co opravdu nesnáším, je první hra Zaklínač, taková ta, co vyšla před lety, taky od Blackfairu. Ta hra je hrozně špatná. Dělali Ignaci Čezíček, jeden z mých nejoblíbenějších autorů, teda kdysi. Teď už je to takový slabší. A ta hra je prostě příšerná. Mechanicky to je, tam chodíte z bodu do bodu, jen abyste zebrali do stejných ikonek a tím to vyhrajete. To je průšvih. Takže řeklo se, bude nová hra od Zaklínače od nového studia. Jsem si říkal, Ježíš Maria, velká hra Zaklínač, jako to mám rád, uvidíme. Já měl šanci tu hru hrát a mě ta hra neuvěřitelně bavila. V tom jednom zahrání. A od té doby se na tu hru fakt obrovsky, obrovsky těším a doufám, že už tady brzo bude, a abych ji mohl vyzkoušet, rozbalit, abych vám ji mohl ukázat, protože to bude bomba, to bude pecka. Anet, máš rada Zaklínače? Má, určitě má, kdo by ho neměl rád. Tak tady teda jako vůbec se nepotkáváme. Na Zaklínače já se vůbec netěším. Ten jeho svět mě zatím úplně minul, takže ani z hlediska tématu mi to nic neříká, takže spíš si počkám na ohlasy a kdyby byly jo pozitivní, tak hru budu chtít vyzkoušet, ale jinak mě to samotnou vůbec neláká. Anet, samozřejmě já to vůbec nějak nehodnotím, ale jsem moc zvědavý, jaká hra skončila tobě na prvním místě. No a dostali jsme se až na vrchol, kdy na prvním místě já mám hru od Alby, chvilka napětí. Jedná se o Anno 1800. Já jsem měla možnost si hru už několikrát zahrát, kamarád ji má a já se těším, až si ji budu moct pořídit i pro sebe domů, protože pro mě je to taková jako hodně kombinační, ale přitom odpočinková záležitost. Je to spíš taková jako snadnější hráčská hra ve stylu, jak dědeček měnil až vyměnil, protože vy nejprve třeba pěstujete len a pořídíte si budovu na zpracování lnu. Tam z něj vyrobíte látku, pak si pořídíte budovu na zpracování látky a tam z ní vyrobíte montérky. A pak si pořídíte budovu a tak dále. A všechno se to tak hezky na sebe navazuje, všechno se to hezky řetězí. Na druhou stranu vy nemůžete mít budovy úplně na všechno, takže potřebujete i obchodovat s ostatními hráči, takže často se třeba zeptáte, kdo produkuje ty chleba, teď se zvednou dvě ruce, vy si jednoho z hráčů vyberete, od toho fiktivně nakoupíte chleba, on dostane nějakou odměnu a hra tak hrozně jako příjemně plyne, mně se líbí, co v ní je možností, je možné ji hrát různými způsoby a jak říkám, jako pro mě taková jako hodně na mozek, ale přitom zároveň nepřekombinovaná záležitost a moc se těším, až ji budu mít doma. Co ty na to, Kuberte? Co já na to? Já přemýšlím, k čemu ve hře potřebuješ montérky. Už kolik tomu si to možná vyzkouším. Ale já nevím, no. Ta hra, ty jsi říkala o nějaký té hře, co jsem já říkal před chvilkou, že ti to přišlo takový jako starý, těžkopádný design. A to je pro mě Anno zrovna. Jo, není to hra, kterou bych říkal, že je špatná, ale když se na tu hru podívám a koukám, jak se hraje, tak si prostě říkám, že si nejsem jako jistý, jestli takováhle hra by mě chytla. Zase, hrozně vyzkouším. I díky tému žebříčku, jako když ty to dáš na první místo, tak to prostě musí být skvělá hra. Takže vyzkouším a posoudím. Ale zase není to hra, na kterou bych byl já nějak úplně super natěšený. Anet, hrozně moc děkuju. Jsem úplně hrozně nadšený, že jsme toto video společně mohli spáchat. Doufám, že bude mít někdy šanci si sednout dle sebe a opravdu si pokecat, ne tak tedy distančně. Jsem nadšený z toho, jak to funguje a že se mi potvrdilo, že náš vkus na hry je opravdu diametrálně odlišný. Si to vemte, dva lidi, top 10 her, na kterých se těšíme v jednom roce a my se vůbec nepotkáme. Vy jste slyšeli představení 19 her. Doporučujeme, tyhle ty hry fakt mějte v nějakém širším hledáčku, protože to jsou kusy, s kterýma podle mě chybu neuděláte. Uvidíme, my se k těm hrám určitě dostaneme, určitě vám je představíme a pokud bychom se netrefili, tak bych se hodně divil, ale stát se to může, uvidíte. Dojmy, představení u nás na kanále se určitě objeví. Tak, ale to už je od nás, od obou všecko a těšíme se zase někdy příště.
Na viděnou, naslyšenou a ahoj.